Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze hry Hearthstone. Dneska se spolu podíváme na další kontrol balík. No a vzhledem k tomu, že už jsme pěknou dobu nehráli žádného prísta, tak se podíváme, jestli aspoň tenhle kontrol na tom ledru tak trochu obstojí. Tak hurá na to! No a máme tady pěkný mirror matchup, každopádně Lightbomba, Belcher a asi jeden Circle of Healing půjdou pryč. Jeden si necháme, kdyby nás chtělo na ruce překvapit něco hezkého. Norchair Cleric není špatná věc, ale myslel jsem třeba Injured Blademastera, tak snad se k němu aspoň prolížeme. Tak jo. Ale jo. Uvidíme, jestli nás nějakým hezkým nebo nehezkým způsobem zrubeš, protože jenom Shadowward Pain to je tak jediné, co tomuhle Clericovi ublíží. Nějaká pěkná karta. Shadowward Death. Tak ještě na jednu se kouknem. A je tady Blade Master. Luxus. Teď uvidíme, kamaráde, jestli nám tohohle toho borce zrušíš právě přes ten Shadowbird Pain. Pokud ne, tak do hry půjde jednoznačně Northshire Cleric, Koina, Injured Blade Master a Circle of Healing. A to z toho důvodu, že tohleto kombo je nechutně hnusné. Přece jenom vyhýlíme celý board, lízneme další dvě karty. No a tak trochu teď snad zavaříme nepřátelskému hrdinovi. Luxus, Emperor Torisa na ruce Maligos, takže se za chvilku dočkáme nějakého pěkného zlevňování. Ideálně k tomu všemu ještě Mind Blast, nebo třeba Holy Smite. Ale tenhle Priest to bude mít. No řekl bych, že po čertech těžké, přece jenom ta 4 a jestli teď mu nepřijde nějaká hezká odpověď, tak je za chvíli v pánu. Tenhle náš balík se točí okolo kontrolování situace, přece jenom dva Norchair Clerici, Zombie Chow hezky do začátku. Holy Smite je tady, Luxus. Tak jo, no a my tady asi nebudeme vůbec nic vyhazovat. Začínat načínat, to Zombie Chow nám do tlaku vůbec nepomůže. Belcher, OK. No a že bychom se toho Holy Smite teď zbavili? 7 karet na ruce, děláme to tímhle způsobem. Dvě karty se nám vyplatí, to určitě ano. Jedno Holy Smite můžeme zahodit, to je taky docela beztrestná věc. Do dalšího tahu Emperor Torisan. No a potom se začnou dít věci, jenom co je pravda. Zombíčeho vyhazovat asi nebudeme chtít. Tak co, Torisane? Těšíš se na plnou ruku? Co přijde teď? Shadow Madness? Tak s tím problém opravdu nemám. Že by si chtěl pro kartu? No ale tím nám to lízneš taky. No a... OK, pálit karty je nehezká věc. Lightbomba, ta nás... Ještě trochu zahltí, ale jestli třeba spálíme Profeta Velena, nebo nějaký nehezký Mind Blast, Acidic Swampus, aspoň že tak. Ale jednoznačně Emperor Torisan. No a i tenhle Priest, který nám spálil jeden hezký střípek z našeho komba. Tak by to snad zas tak moc vadit nemuselo. Přece jenom Velen a do něj nabůstěné Mind Blasty, které rázem dávají za 10 damage, když je na boardu ještě hezký Maligos. Tak další výživná chuťovka. To prostě potěší. No a do hry půjde Auchenai. A to z docela prostého důvodu. Healit se tady prostě nebude. A hlavně nechceme healit my nějakým zajímavým zázračným způsobem. Životu máme víc než dost. Stačí, že nepřátelský priest může healit a z ruky nám všechno pálit. Holy Fire. Aspoň, že jsi to všechno vyplácal a... Jenom co je pravda, karty z ruky ti taky mizí víc než rychle. No tak, co přijde za dvě many? Pain. No a ten nepřátelský priest ví, jak přežívat. A ten náš tlak snáší taky hodně zkušeně. Ale víme, že jednou Shadowward Pain je pryč. Já si myslím, že i z tohle Northshire Clerica můžeme udělat neuvěřitelně velkou potvoru. No a zase začít tlačit.
Maligos zadarmo, Holy Smite za 8 nebo za 9. To už se sacramensky vyplatí a v tom dalším tahu to můžeme pořádně roztočit. Uvidíme ale, jak moc to snese Priest. Shield, takže karty lovíš, kde se jenom dá. Další karta, no. Ten náš začátek tímhle tempem byl přece jenom trochu kvalitnější než tvůj, ale tak posluš si, kámo. Čeho se od tebe dočkáme teď? Shredder. Tak to nám ale vůbec nevadí a jestli správně počítám, tak by to... Ano. Tohle je hra. Už jsem se málem dopustil menšího překliknutí. Nebo, že by to hra nebyla? Jenom za 8? A sakra. Tak tohle. Prostě nevyšlo. Naštěstí do dalšího tahu je Holinova za 8 to může nějakým způsobem ještě zrachotit. A já myslím, že ten nepřátelský hráč by snad už teď neměl mít žádné možnosti, jak zvrátit tuhle hru. Nova. To je v pohodě, hlavně, že znám zabil Norchire Klerika. Jo, ale ještě si přes ní líznem. OK. Další Nova. No jenom lízej. Už máme zase 10 karet na ruce, ale jo. Je to tak. A už ani Holinova se ke slovu nedostane. Takže ten náš kvalitní začátek jednoznačně rozhodnul hru. Proti nám stojí Hunter, a co si budeme povídat? To je sacramentská výzva pro každý kontrol balík. No a musím říct, že pokud ani nám to dobře do začátku nepřijde a půjde o nějakého facestarda, tak je s námi amen. Každopádně Deathlord i Holy Smite, to se jednoznačně vyplatí Circle of Healing, protože když tohle borce budeme muset chtít držet na životě, nebo si budeme muset počkat na nějakého hezkého Auchenaje, no prostě ta ruka do začátku proti Hunterovi není úplně špatná. Samozřejmě, kdybychom top deckli zombie čau, nebo aspoň Norchire Klerika, jak by se mi dýchalo přece jenom trochu líp. Scientista, jak jinak. No, a je to tam. Zombie čau, radost pohledět. A tím Holy Smitem se tohoto týka i hned zbavíme, protože pokud půjde o nějakého midrange borce, tak jednoznačně rádi vrátíme zombie čau a no prostě necháme žít našeho Deathlorda. Tak já, kámo. Ukaž se. No tak teďka víme, že je to Snake Trapa. Luxus. Nebo luxus to určitě není, ale můžeme každopádně hrát okolo té nehezké Snake Trapy do Hornbow. Pro mě, za mě. Hodně jak chceš, jak se ti líbí. Do nás přijde Northshire Cleric. Trochu narosteme našeho Deathlorda. Ještě toho borce prohýlíme. Další Deathlord. No tak proti Hunterovi je tohle jako stvořené. Pokud jde o tradičního midrange Huntera, tak těch silenců tenhle borec moc nejde. Možná jeden Ironbeak Owl, možná nějakou Huntersmark. No a to jsou věci, kterým se docela hezky umíme postavit. Pyromancer. Tak tohle. To se sakramensky potěší. OK, pojďme do toho. Ta Snake Trapa byla jasná. Budeme tady nějakým způsobem prudit zombíčau? No, ať nám přežije klerik. Teď se rozhodneme, jestli... Ale jo, potradujeme, jenom jak to bude. No a tenhle tak jsme využili, jak jenom to šlo. Navíc jsme prostě počistili celý board. No a myslím, že Hunter to bude mít sakramensky těžké. Tah 5, my máme nádherně plnou ruku, nádherně plný board, do dalšího tahu Klidopidio, Auchenai, Soul Priest a trochu to tady smažeme. Scientista, jasný. Leprgnom, taky pohoda.
No a za nás asi Auchenaj. Přece jenom spely tady hrát nechceme. No počistíme to tady tímhle způsobem. Tak co, Huntre? Tahle hláška samozřejmě patřila jemu, protože tuhle hru dostává docela dost zabrat. Za nás je i nádherný Mindblast, který v dalším tahu může krásně rozhodnout celou hru. No a já myslím, že naše čarování se prostě vyplatilo. Tohle bude jasná freezing trepa. No a co víc? My jsme vyhráli tak jako tak. Prostě Mindblast od toho ještě hlod naší vlastnosti. To už tenhle Hunter nerozdýchá, myslím, že je si to dost dobře vědom. Takže tenhle kontrol to skvěle ukontroloval. No a pojďme si taky představit ten decklist. Jedná se o docela poměrně tradičního kontrol priesta, kdy jednoznačně prim hrají Northshire klerikové, Zombie Chow, Wild Pyromancer, samozřejmě že Deathlordi, do toho všeho ještě krásný Jurt Blademaster, tyhle ty karty chcete prostě do té startovní handy dostávat hodně pravidelně. Circle of Healing proto, aby jsme healili naše poškozené miniony a drželi na tom boardu co možná nejdýle. Nebo samozřejmě je Soul Priest, který s nimi dokáže napáchat neuvěřitelnou paseku v kombinaci se Zombie Chow. Power World Shield je taky dost dobrá lízací mechanika. Samozřejmě pro další board control je tady Howlinová, Belcher, Lightbomba a Cabal Shadow Priest. Tím vším bychom si měli zajistit dostatečné přežívání na to, aby jsme za prvé nasázeli co nejvíc karet do naší ruky, následně vyhodili Emperora Torisana, který nám je všechny zlevní, a potom spustili OTK combo. One turn kill, to všechno dokáže zajistit Prophet Valen s Maligosem na stole, protože představme si, že tahle krásná Mindblast, která dává za 5 damage, rázem naroste a udeří za neuvěřitelných 20 damage rovnou do nepřátelského obliče. V deku samozřejmě jdeme dvě, Holy Smite, když máme Maligosa Velena na stole, dává za nádherných 14 damage, no a tenhle OTK Priest pak roste na kráse a na síle. Já doufám, že všechny tyhle počty se vám budou dařit. Mně se zatím relativně daří, samozřejmě ne vždycky přijde Prophet Velen a Maligos, ale i Maligos sám nebo Velen na stole dokáží těm vašim spolům přidat neuvěřitelnou sílu, no a toho načatého hrdinu pak šmahem dorazíte. Já doufám, že tenhle deck se vám líbí, že si ho zkusíte, že s ním zažijete hodně srandy a i že na tom ledru tak trochu pošplháte. Budu se těšit zase za týden, mějte se, ahoj!